828. koncert skupiny Tleskač. A další píseň je právě příběh Jana Tleskače. Thank you.
Děkujeme těm, co tleskají. Další. Si představte, bude hrát saxofonista na klarinet. A v Plzni asi už naposled Pavel Halík. We'll be right back.
Yeah.
Thank you.
Robča říká, aby moje manželka ukázala kozy, jinak nebudu vtipnej. To je samo o sobě dost vtipné, nemyslíte? Další píseň se jmenuje Holářit. Je to taky trochu o smlejání. A je to i o vyholování. Vážení přátelé, pojďme si! Thank you.
Chcete králi? Naposled? Tak ale jenom vokálně. Už zase má krámy! Tak tohle píseň pro Romanu a dál budeme zpívat píseň, která se jmenuje tak trošku jako Doska.
naší hudební skupiny. Tak třeba na pozoru, na trombo. Michal Sloup. Nejlepší trumpetista ve Strakonicích a blízkém okolí. Karel Kolesa. Jako vzácný host, vynikající saxofonista, tenor saxofonista, Jirka Tarantí. Další člen, který spolu zakládal studiu Tleskáč, hraje baritón saxofon, alt saxofon, klarinet, zvlášť rád bych se chtěl rozloučit s hráčem na klávesový nástroje, s Honzíkem Rázem. Další člověk, který hraje v naší skupině, asi nejhorší člověk, který ho znám, ještě horší charakter jsem nikdy neviděl. Je to Čorák Ondra Žižka! Gitarista se jmenuje, vážení přátelé, jsem zapomněl. Martin Fiala. Na basové nástroje Jirka Sýkora. A holčička, která zpívá, má krásně kozy Karolínka Jegrová. A úžasný zpěvák, mistr předleků, Míra Cízler. Thank you.
A jo, žádné písničky neumíme. Ale mohli byste si vzpomenout třeba, jak jsme hráli na začátku písničku, která se jmenovala